Žlutá, modrá, plusk, plusu, červená a dohromady, mínusu, zkra modrá, výborně, fajn, ta obtížná část je skoro za náma. Tady tohle taky, umejte. Aha, tak už jste hotoví. Tak se seberte a zmizte. Fajn, teď na střechu. Vykaj, jak jste klidění, jo? No, chlap se tam. Kde jste to sehnal? To je úžasný. To je Clemente. Mohli jsme ho sundat, kdybych měl bouchačku. Jo, a za 2 sekundy na to bys byl jak cedník. Klídek, drž se plánu. Sakra, není jsem zvyklý na takovou námahu. Proč tady kurva je tolik zasraných schodů? Mám tě snad vodný? Vito, počkej, na něco jsem zapomněl. Na, tohle je pro tebe. Jen pro případ, že by se něco podělalo. To je pěkný. To je kousek, co? 1911 s upraveným zásobníkem. Vleze se do něj 23 nábojů. Výborná bouchačka. Ne, aby si ztratil. Na světě existují jen tyhle 2 kousky. Díky. To nic, musíme se dostat k té umývací plošině, pojď. Oba dva, to byla kurva krása. Na co to šumíš? Hele, sklidni se, to nebo ti prokatnu to šumíš. Klementého chlapi. Kurva. Tak jo, vypadneme. No, tohle je jako ústřice. Počkej, koukej na to. Hej, co tady kurva děláš? Vypadni! Do first blood! Headshot! Zabij konečně vás, kurvece, nebo nám... Vole, ty vůbec neumíš cílet! Kill me dobrý, three. Co? Jdeme, Vito! Je z tebe mrtvo a hajzle! Kurva, to neumíš? Tak to seš pěkně v prdeli. Headshot! Nechtěl na se. Double kill! Dávej si bacha, může jich být víc. Perfect. Unstoppable. Fajn, to by bylo. Snad nás nikdo neslyšel. Ale hovno, takovýhle baráky mají odlučněný okna. A jsme tak vysoko, že to nemohl slyšet ani nikdo na ulici. Pojď, musíme najít tu umývací plošinu. Co tady vy dva sakra děláte? Ještě jsem nes... A to prdele. Pane bože, tak jo, nestřílejte, udělám, co řeknete. Fajn, dej ruce za záda.
Neublížíme ti. Tady máš kobercovku. Spoutej ho. Můžeš být rád, že máš takový štěstí. Ostatní jsme museli postřílet. Fajn, polez. Čeká nás práce. Hele, kolik toho drátu máš? Dost. Kolik je dost? Dosáhne to až na střechu? Jasně, že ne. Vyjedeme jedno nebo dvě patra a spustíme to. Už jsem myslel, že začínáš být chytrej. Cože? Tohle je šílený, co když nás to sundá taky? Ale hovno, ani to neucítíme. To doufám, jestli z tohohle krámu spadneme, tak zdechneme dřív, než dopadneme na zem. Tohle je to správný patro. Vy to popadni stěrku a začni mít v okna, ať to nevypadá podezřele. Já musím připojit drát. Fajn, hotovo. Vyvez nás kus nahoru. Odplata je svinstvo. Jo, jako hodinky. Tak jdem na to. Ty kreténi ani ne. Holy shit! Co to sakra bylo? Já nevím. Prostě to bouchlo. Sotva to ucítíme, co? Ale no jo, pojedeme se tam podívat. Já fakt nevím, proč tě kurva poslouchám. Někdy seš jak retardovaný. Dobrdele. Bože, málem jsem si... Sesranej bordel. To bylo jak skurvený sakosesej, co to kurva? Joši. Ten máš štěstí, hajdl. Kurva, nesmí na utíc! Zamlouj to! Hej, nadělali jsme pořádnej bordel. Jo, ale ne dost velký pohyb. Ne, já jsem nic neudělal. Double kill! Píkni mi trochu! Dominating. Tolik dobrýho chlastu a ten debil. Jestli tě uvidím zpátky. Stranu. Spustil se protipožární systém. Fakt? Já jsem si myslel, že prší. Rychle, pane! Kurva, jdou sem další. Tak pojďte, debilové, čekám na vás. Tři... Dva... Co se to tady děje? Vypadněte, paní, proti vám nic nemáme. Příště si vem větší bombu, jo?
Jak jsem mohl kurva vědět, že si Clemente zrovna odskočí na hajzl? Neodskočil by si, kdyby ta bomba nebouchla dřív. Neboj se, dostanem ho. Bacha nahoře! Pítni mi trochu! Bude z tebe mrtvola, hajzle! Double kill! To říkaj další! Nahoře na obchodu! Zapadne! Perfect! Který to neumíš? Ludicrous kill! No tak Marty je tam úplně sám! Multi kill. Tak hurá na ně. Dominating. Jen tak dál, Vito. Marty, ne, kurva. Oni ho zabili! Je mrtvej, Vito! Hej, Joey, musíme zmizet, pojď! Teď už mu nepomůžeš. Clemente nám zdrhne. Jede! Já to zmrda zabil! A je po něm. Musíme se ujistit. Tohle je za Martyho. A teď je po něm. Pojďme ke mně domů. Flawless victory.